Zdar lidi, v dnešním videu si natočíme můj Summercar. V dnešním videu bych chtěl hlavně dojet s traktorem pro oktávku a hlavně bych to chtěl hrát bez modů a peníze tak, jak je máme. Takže asi jako první bychom hnedka mohli vzít si peníze a dojet pro traktor, a spíš dojít. Takže si v klidu dojdem pro traktor a tady rovnou máme i peníze, takže si vezmeme peníze. Jinak budu velice rád, když mi dáte odběr a like a dejte si i hlavně i zvoneček, jestli budete chtít další sérii, tak dejte 20 lajků. Dalo nám to 3633 korun, což si myslím, že je dobrý a není to vůbec špatný. Jo, a když tak tam mám stažený módy, ale mám tam mod jenom na toho traktora a na sekání dřeva, když budeme sekat dřevo, tak aby se to dřevo nezasekávalo na tom polenu. Jo, takže teďka hezky si to vezmeme, nastartujeme a jedeme. Jo, jinak by the way, ten traktor jde zvednout pozad, jakoby na zadní, koukejte. Jo, a kdybyste se ptali, tak ten mod se jmenuje V8 Kirkmat. Takže, co budeme potřebovat, aby jsme mohli přivést oktávku? Jako první budeme potřebovat tady tohle a zrovna budeme potřebovat přímo šroubovat, ale vezmeme si to celé a nemusíme, kdybychom náhodou kdybychom náhodou neuložili malém hrou, tak aby nám tam to nezůstalo ta gola tady. Takže to radši vezmeme celý. Dál, vezmeme si kanistr s benzínem, protože to budeme potřebovat. Takže kanistr na benzín, to bereme sebou. Tak a poslední věc, co si vezmeme, tak si vezmeme nějaké jídlo. A ještě se rovnou napijeme. Hezky do mínusu, aby jsme vydrželi co nejdýl. Tak a ještě vezmeme nějaké jídlo a vezmeme ty špekáčky. To by mohlo stačit, akorát musím zapomnět zařívat lednice. Tak. Vezmeme ty špekáčky a můžeme ját. Tak. Ale tady byl asi menší timelapse, protože asi úplně cestu víte, já jsem zapomněl ručku. Dobrý. Je cestu asi úplně víte, takže dáme timelapse. Jo, jinak tady zahneme doleva, protože tady půjdeme kolem flétary. Jo, když tak tady, když se koukneme nalevo, tak to možná bude vrak, jestli jo, tak to rovnou odvezem k Fétarimu, protože tam by mohly být peníze. Jo, vrak páseno.
nic, ale když většinou ono se to spavne po každý random, ale většinou tady ten vrak je. Takže jestli tam budete ten mít vrak, tak já vám hned ukážu, komu odvést. No a tady je Flétary, který má otevřeno od 8 do 4 odpoledne a jsem také odvezl ten vrak, jsem takhle a on jenom potom k němu přijde tam vám dá za to peníze. Jo, jinak kdybyste se ptali, proč mám takhle tu vodu, tak to je tím, protože já tam mám mod na zmrzlý jezero, protože já tady mám i mod na Wintercar. Jo, a pojede bratranec. To hlavně nezabíjejte, protože za to půjdete do basy. Ty vole, co je? Jo, tak jsme asi dojeli, hele. Takže teďka mě se nezbývá nic jiného, než to zkusit vole převrátit, tak když to nepřevrátím, tak bylo nic. Tak budeme se dát reload. A kde mám všechny věci? No, kde mám všechny věci? Jo. Dobrý. Takže to zkusíme převrátit. Já jsem takový viděl jeden triček. Hele, skrčíte se a hodíte pod to nějakou věc. Jo, akorát to se zrovna nesmí stát. Úplně nejlepší na to basa piva, já jsem si zrovna sebou nevzal tohle co. Takže... No, tak teď to asi nějak nepřevrátím.